Zdravím všechny, tady je Virus a vítejte u dalšího prvního let's play ze hry Banished. Tak, doufám, že z této hry bude i série, ale to se dozvíme až později. Tak, nejdřív si musíme založit novou hru. Jak se budeme jmenovat? Jak se bude jmenovat naše město? Tak třeba Virusov. To je originální. Virusov. Upřímně doufám, že nebude moc trpět nemocema. Proklikáme to trochu a vymažeme poslední a první písmenko. Tak, všechno už mám nastavené. Budeme hrát na easy, protože jsem lama. Tak, kdo by nevěděl, o co jde ve hře Banished, tak ve hře Banished jde o to, že musíte si postavit svoji vesnici, dál město a vlastně to tak rozšiřovat, aby vaše vesnice či město prosperovaly. Možná jich budete mít i víc, což taky jde, no. Tak, hra se nám načítá, tady vidíte obrázek povedených měst od autorů této hry, kteří na těchto městech, jak jsem se dočetl, testovali, zda je hra funkční a pak si udělali jenom screen. Což nebylo vůbec špatný. Kde to jsme? No. Zajímavé. Přímě. Není to nijak povedené, teda. Tak uvidíme, no. Ocitli jsme se to. Uví kde. Dám si tu své standardní tabulky, které mám vždy. Tak. První věc, co musíme zařídit, dáme si 3 buildery. A první věc, co musíme zařídit, je jídlo. Takže dáme si sem, že spojnice 2 řek je vždycky dobrá. No, jedné řeky, ale je tady víc vody, takže to bude víc ryb pro mě. No a pak bych si sem chtěl dát svého oblíbeného Gardener's Huntera. A tak ho dáme, no, když nevypadá to moc efektivně tady. A tak co už. A já jsem ho asi nepoložil. Tak. Podle mě je tento Gardener's Hunter nejlepší. Dává fakt hodně jídla. A vyplácí se to. Fakt se to vyplácí. Tady můžeme dát pole. No, nejdřív si to tu dám vysekat. Tam už ne. Na druhý břeh už ne, tam nepolezete. Ani nevím, jak byste se tam dostali. Takhle, protože máme hodně dělníků. Tak dáme krát 5 rychlost. Má oblíbená. Můžeme dát krát 10 dají. Tam si můžeme dívat, jak to padá. A prší. To je nepříjemné. Nevím, zdali to ovlivní kvalitu videa. Tak uvidíme. Tak. Máme dost jídla zatím, ale upřímně to byly jenom naše zásoby. Nevím, jak s tím budeme. Potom až všechno dostavíme, ale měli bychom s tím být snad dobře. Které máme jeleniska, kývou hlavama. Jo, jdem na to, moro. Úplně nevidím. Tam asi poslouchají nějaký metal a jenom jedou. Tak to jo, no. Jsme na tom. No, už to máme 2 plné baráky, no. Můžeme nějaký ten baráček přistavit. Ještě sem dáme barák. Přistavíme 2, protože proč sakra ne. Tak, tady postavíme tebe. Bych postavil radši tady takhle dál. No, nevím. A se omlouvám, se nepodíval na čas, jak... tady. Jak dlouho nahrávám. Takže se musím teďka rychle mrknout. OK.
OK. Tak, nahráváme teprve 5 minut, což je v pohodě. Takže. Tak, tady máme jeleny, co se koupají. Co pitají těma rožkama. Doufám, že je to dobře vidět, no. Co se týče bugů, tak jsou tady opravdu velké, ale takové, co jako neovlivní to hratelnost, jo. Jsou to takové bugy, že projdou šutrem lidí nebo zvířatama. Může tady dělají na metálky, hlavou a tak, ale třeba ten je v šutru. Že to dobře ví. A nebo je tady, že 74 je teplota, což mi přijde tež nesmyslné. A podle mě to i nesmyslné je. Tak. 4 mé oblíbené Gartners Huntry. Jsem jí hrál víc, jo? No, jsem jí hrál 5. Jsem si ani nevšiml. Tak čeho je málo? Málo jídla? A tak to snad ne. Takže zvětšíme místo na zásoby, protože upřímně se nám to místo tenčí a furt tady ještě kopou. Takže tak. Oni to tu ještě nepostavili, ne? No ne, asi. Tak máme zde automatické ukládání. Tak. No tak jako stavějte, no. Trvá jim to dlouho. Máme překvapivě hodně dřeva. Ale se za chvilku změní. A ježiši. Já jsem blbej, fakt. Jsem tu nedal woodcuttera. Vůbec mi to nedošlo. Už to můžu postít. A bez woodcuttera není firewood, což jsou třísky, ne třísky, jako naštípané dříví a tak. Pokud jsem to pochopil dobře, musíte chvilku počkat, než ho postaví. Tady tohle stopnu. To nestaví. Kde jsem tě dal stavit? No, tady. A tohle tež stopnu. Potřebujeme to naštípané dříví, že nechceme, aby nám umrznuli. Tak, ještě 4 dřeva, 8 stoneů. Většina lidí tohle staví, no, takže, staví bourá, takže nemají čas na to stavět, no. Aspoň budeme mít pak velký zásoby a budeme mít kde stavět. No, tak to postavte, no, konečně. Tak, zde postavíme pole. Je tady takhle jedno menší, pak jedno větší. No, to zatím stopneme, myslím, že to jedno velké nám bude bohatě stačit nějakou tu dobu. Tak, pak máme slepice, jo. To už můžeme odstopnout. Máme 12 dětí, což je dobré. Máme děti jenom o 3 míň jak dospělých. Vidíte to tady v té malé tabulce. Což je víc než dobré. Takže bohužel vám zatím nemůžu ukázat grafy. Tak snižte ty 4 stromky. 4. Jako 4 věci, jakože musí dát pryč, no, ale jako možná tady nějaký kámen. To je mimo snad, ne? No, nevím. To je tež mimo. Nevím, fakt nevím, no, ale tak jako už by to mohli udělat. Jsem jim zadal asi až moc velkou práci. Tak máme 329 dřeva, takže já to beru pozitivně. Už máme nějaký i ten firewood. Hop, ať tě staví dál. Ať mám ještě víc dřeva. No, máme 5 laborérů.
jinak řečeno dělníků. Tak. Všechno tak nějak jde. Tím nám tak všechno prosperuje. Se krok po kručku blížíme ke konci videa. Tak, tebe. Vypadá, kdybychom ještě stihli tebe. Ale to by to někdo musel udělat, co? No. No, tento díl jsou vlastně jenom začátky, no. Ale celkem hojné začátky. Nevím, proč to tam nejde dát. No tak já to budu muset udělat takhle, no, ale to zase musí dát pryč tohle a těm to bude zase trvat. No tak jo. Už to stavíte? Tady to je. Už oni to ještě ani neodnesli. Ach jo. To je teda banda. Máme 6 dělníků, no, ale tak oni měli velký úkol tady tohle. To už splnili. Ještě to vem, to dřevo. No. Super. A máme to. Sedíme pumpkiny. 2 lidi tu dáme. Začíná léto, takže by to mohli aj zasadit. Už to vypadá, že sází. Nevím. Tak. Ty už za chviličku budeš, že jenom odnesou tyhle věci a pak už je tam zase jenom donesou a bude to. No, ještě bychom měli udělat výběh pro naše slepičky. Takovejhle. Tak. No, ale pro dnešek už musíme končit. Já myslím, že jsme toho dneska stihli hodně. Myslím, že víc než dost. Víc než jsem měl v plánu. Kde to je? Tady. No, tohle už za chvilku bude. Možná, že to ještě teďka stihnem. Ano, my jsme to stihli. A nevím, jak se jim to povedlo. Máme tam jenom 3 lidi, máme jednoho laborera. Máme dřevo přes limit a limit si zvýšíme. Čím víc dřeva, tím líp. Tebe taky zvýšíme. No, 300. Tak, no a já se s váma loučím. Pokud se vám toto video líbilo, tak zanechte like, nějaký pěkný komentář či odběr. Podpoříte mě v tím další tvorbě videí. No a já se s váma loučím. Tak čus.